Ahoj, co tady děláš? Hladím kozy. Sisínka. Hladíš kozu, no tak to je záslužnej čin. To jo. No. To jo. A taky je krmím kozy. No, to asi... Ale to je taky velký a zdravý. To asi dá plno práce, že jo? Jasně. Koukám, že ti taxík pomáhá. Jo. Ten kozy vidí poprvé. Lidi poprvé kdyby... Já si takhle dá, jako... Ty si dáš, ne? Nechceš? Oni pak pohrdej tu trávu, jakože už to... Že už to měli, no. Mm. Ale tak předtím byli takový lační, ale po chvíli už... No, volej kozy, tak se máte. Dám přejím. Počím? Do toho se ozval Lexík. Tam by tam asi moc velký pořádek neměl. Dexík se tady rozčiluje, veď? Jestli ho nikdo nevšímá. Co je, Dexi? Co je? Nikdo si tě nevšímá, nebo o co jde? O co go? No? Tady jsou tyhle ty zvědulové zase. Veď? No, tohle koníš. Pláštěč, malý, on to... Celý takový živý. Poprvé vidí kozy. Ať jsem velký. Už ty nemáš trávy dost, co ty asi nepůjde. Malá, no, ty jsi roztomilá. Ty ten má rohy a vidíš, jak je má uražený? To z nějakých zápasů. A oni narážejí schválně, ne? Někam do něčeho tvrdýho. Zápas. Jo, tam na pilku zlatka ráve koukaj. Vidíš to tam na pilku zlatka? Jo. Vidíš to? Ano. Woo-hoo-hoo-hoo!